Zdravíčko lidičky, jsme opět zde a v minulém díle jsme zde skončili, tak se můžeme hnedka vrhnout do dalšího dějství. A tak, ty mlha, no to není moc výborný, zastavit jednotky. Co oni tady mají? Dvě věže. Jeden žebřík. Druhý žebřík. Takže. Jedni. Druzí. Druzí. Tak. Zde mám kopíníky. Necháme zde. S nima jedny panoše. Tak, jedny panoši zde. Druzí panoši takhle zde. To udělat takhle. Je to průva. Tak. Šlo by? Možná jo. Další zde. Takhle. To jsou zajímavé formace teda. Jo, tady. Takže vy jste zde. Vy jste zde. Vy jste zde. Vy jste zde. A vy jste zde. Vy jste zde a vy jste zde. Už je dobrá. No a další východ. Ten je zde. Nebo? Ne. Brána. Jedna je tady. Dva brána je tady. Tak to vždycky tady na té druhé straně by měla být taky brána. To je tady až. Tak hezky střelejte. Čekám, prosím vás. Střelejte se. Kropte to, co se dá. Prosím vás. Všichni střelíte sem. The enemy have ladders at the walls. Repel the attackers. Give them steel. Beware!
The enemy have a ram at our gates. The enemy siege towers reach the walls. Let courage and skill at arms lead our way. Our enemy's ladders have reached the walls. No jo. It's time for butcher's work. Furt budete kecat tady do prčic. Ono utíkejte všichni. Tak. Střejte. Tak pojďme sem. Řaduj šermíři, ty vole, ty celkem. To jsou zlomený. Výborně. Kde to jsem prostě. No. Už to taky zlomený, jo? Ona nás zkuší mi, no tak to tady prostě. Sacrebleu, the enemy's ram has breached the gates. To je sakra, ty vůbec nic nevidím. The enemy general lies dead. Tak, we have sent the cur to hell. Dostřejte. To je mlha. Že to nejde ani poznat. Rychle utíkaj. Vaši pěchota je zlomená. A říkám, ti panoši jsou strašně... Jo, tak to je celkem rychlý. OK. Jak to krupte. To je on čo, si líbí, to je krása. Jsem nečekal, že to bude takhle rychle teda. Takhle dobře. Máme 303 zajaců a jde to furt nahoru. 320, 330. To moje ztráty jsou 2%. Opravdu dobrý teda. No střílejte jak můžete, no. Tenhle ten generál si tady nahrabe celkem 440, 450, 460, 470, 480.
Feudální rytíři samozřejmě jsou hodně cenný. Je to rytířstvo. V rané fázi tady, chtěl se říct Planetside už, v rané fázi medievalu, jako v této hře, samozřejmě ne v rané fázi. Nic z toho je za mě. Jsem rád, že to stále střílí, že stále střílí. Nevím, kam střílí teda. Jo. Tak sem, no, dobře. Těch feudálů je nehorázný množství. Padlo do zajetí. Já jsem kdyby by mohl dostat ještě jeden chevron, ještě jednu, aby byl zlatý. To by mi určitě pomohlo. Řadový šermíři. Proč nestřílí ani ta věž, to je zajímavý. Tady ta jednotka, jaký hřadový šermíři, když se podíváte. Nemůžu se podívat víc. Tak vypadá já přesně jako krásně jako středověký, ne sice rytíř, ale středověká prostě pěchota, kroužková zbroj, štít, meč, tady ta krásná helma s tím krytem nosu, vypadají fakt dobře, vlastně jednotky. Takhle to mělo vypadat i v základní medii, tohle. No nic. This is an Arcteoic, which only belongs to men of great virtue and valor. Strá způsobeno. No, chtěl jsem strášnit, ale věznu chyceno. Velký ranec. Získal na zkušenosti 5, no to je to. To je fakt bomba teda. Panoši, kotky panoši, to je ranec. Žoldnéři z luky udělali celkem asi přibližně 150 ztrát, což čítá. Tak si se z toho vykupí, odmítl to. Německá princezna dosáhla zletilosti, bude. Not here to negotiate the truce. Ještě další. Budou. Či chtějí. Kopinická domobrana. Za 2 tahy, jo. Ne, takhle. Že za 2 tahy bude opět k mání. Dobře, máme tam. Máme tam 2. Budou, vždycky zůstanou. Dostanou maximální damage. Veterán, poznám vrso. Minus jedna morálky for all troops. Zajímavé. Magdeburg kaplička. Či rytířský stáje tam budu chtít udělat.
Mongolsko, Turecko, Mongro, jo. Ve Štětíně. Máme kováře. Tak. Kde je na tom Dánsko? Spojenci Anglie, Polsko, řád německých. Mají hodně spojenců, Sicílie, Janov, papežské státy. Where shall we strike? They're fine. Tak necháme to takhle být. Ale myslím, že to bude kožluch. No, necháme tam spíš. A jo, necháme to tam takhle, uděláme to. Je to jen 8 kill, to by mě nemělo vytrhnout. 3 tahy musím příště čekat. 3 blbý tahy. Aldev. Fajn. Další tah. Uvidím, co nám přinese. Za krása, kouzla. Jeden nám umřel. Je, teda. Mongolové něco vymýšlejí. Ještě nesundal pořádně tu Litvu. Král Francie mrtev. A jo, už tam jdu cvičit kněze. Došlo k obnovení 4600, 6900. To jsou ale velký prachy. To je 6400 ale jako. Třetina se mi vrátí z toho. A nevím, jestli se nechce utrácet tolik peněz na to, abych měl tady v panoši jako plátneře. Ale co? Jestli to vůbec jde teda? Já myslím, že ty panoši ani nejdou jako plát. Bude? Lepší, jo, poloplátová, jde to. Protože vím, že některé ty jednotky nešly. No. Mon roi. Ještě ze Štětina bych měl zautočit na ten Poznaň. To je jasný. Loket. Loktu vezmu. Seigneur. Ty dvě jednotky. Hodíme do Prahy. By your will, seigneur. Ne, nehodím. Your will, mon roi. Mon roi. Oui. Armena exhausted, seigneur.
taky ještě jednoho panoše. A prostě jdu na ten, na to Polsko. Polsko tady prostě zapláče, a je mi to jedno, pořádně tady zapláče. Tak, konec tahu. Až budu moct ukončit, až ukončím vlastně nepřátelství s Polskem a hnedka na ně zautočím, tak bych měl získat dvě území. Což by určitě nebylo na škodu. Takže moje situace se tady teďko zlepšila, teď dokážu opravdu vysvětšení knize. Tak, teď se v lednu se dostal, skvěle. Anglie. Breslau, stráž, v Olomouci něco dělám, nemůžu. 5000, kolik vydělávám, plus 2000. Super. Your will, mon roi. Tak, asi tady. Seigneur, mon roi. V Rešíně to bude můj takový orientační záchytný bod. Your will, mon roi. Taky ti tam pošlu jednoho. Our men are exhausted, seigneur. Seigneur. Mon roi. Ty kokos, 12%, jo. So who is the blasphemer then? A to byl ten můj. God's servant. Ty vole. On mi skacířoval, jo. Who is to stand trial, Seigneur? It's the heretic, God's servant, who does mon roi suspect of heresy. Mm-hmm. God will show us his judgment. Tak. Kupce. Zkusíme jedno kupce. Co to s náma udělá? Your will, mon roi. Všichni máme tři panoše. No, bude dobrý. Tady tím půjdem. Budeme muset se připravit potom na ofenzívu z Krakova. Teoreticky bych ten Krakov mohl dobít s tou armádou, jenže. Jenže to se mi nechce momentálně. Taková míra zdanění. To je další kacíř. To je normální. Royalty is beneath divinity such as me. Oui, master. Tak to mi tady bude dělat velký problémy. Softly, senior. Discreetly, senior. Done for today. Is there something I can do for you, noble lord? Narazuj ty bud, tam ti 1500, ty hade. Almost, but something just as useful, I hope. I see, lord. It would seem you are very reasonable. Papežem, jsme na tom v polovině. Nejlepší Janov, Uhersko, Norsko, řád německých rytířů, Jarkrás Jeruzalemský. Polsko je na tom jak? O jednu líp. No.
Nic. Další tah. Tak, pojďme. Tak, z tohle tohu bychom měli teda zautočit na dvě polská města. Respektive na citadel. No further now, senior. Tyjo, tady kacířů, tady ty kacíři, to mi tady chybělo teď, tyjo. To je skutečný, to... To mi tady může dělat jako ohromné problémy. Kde mám toho agenta? An honor, sir. Seeking an audience with... You have a proposition for our people? It seems you have further proposals? Spanectví, napřáte. Benátská, turecká, majorské království. This seems another proposition. We shall listen, of course. How could you ask these of us? Never! 1200 šestěm. To se zbláznili, ne? Of course. This was a good day for our peoples. Tak, mám další spojence. Tak, co tu máme dále? Dánsko-Polsko je výborně. Dánsko-Benátská republika, výborně. Dánsko-Norsko spolu válčí. Stavba dokončená. Ty vole. Takovýhle kněz, jo, tady. No. Kupec ještě lepší. 42. Nějaký suroviny. Nic nevidím. No co, tě hodíme zatím sem. No tady 79 je nějaký další taky. Zlato. 12. Jsem za 8. Ale zůstan tady a je to. Tady mi jde... No. Z Prahy. Your will, mon roi. Seigneur. Mon roi. Today's march ends, mon roi. Seigneur. Ty už jsi seigneur. If they are guilty, God will show us. Nic moc teda jako. Mohua. Seigneur. Your will, Mohua. Tak, zeštěti no. Abych to udělal si... Seigneur. Seigneur. Orders? Prostě pryč. To battle it is, then, seigneur. Prostě sem půjdeš. Our men will camp here, seigneur. Your will, mon roi. Orders? Your will, mon roi. 1, 2, 3, 4, 5. Orders? Joining forces, seigneur. 2, 4, 6, 7. Your will, mon roi. Mon roi. Jsme zde. Orders. Ještě tak jsem půjdeš taky. By your will, seigneur. We shall camp here. Tak. Takhle.
Seigneur. Z Magdeburku. Un order? Orders. Já bych si mohl rozdělit a dobít tady ty dvě naraz, jo? Rostock a Magdeburg. Un order? Seigneur. No nic. Oui. Pošleme vás sem. A potom uvidíme. Pak se rozdělíme. Tak, my jsme dobili tamhle Polsko, ty budeme tady. A Poláci budou úplně hajzlu. Kdyby mi tady pomohla svatá říše římská, vydala by se sem. Nebylo by to nic proti ničemu. Kupínská obrana, kupínici, oh, to je dobrý. To už jsou vlastně už jenom takový zbytky, dá se říct. Byzantská říše, jo, s nimi vlastně, vlastně jsme s nimi uzavřeli spojenectví a to je určitě rozhodně lepší, než ho nemít vůbec nikým. Královgrudovet, tady tohle z toho. Úkol, kasa. Budeš odměnit několik nejlepší jednotky, aby vojenské jednotky jsou momentem k dispozici. Kasa. Kasa je zde. No. Zajímavé. Friend, I'm always willing to deal with you and your kin. Šetín kovář. Mám těch 400. Sakra, jsem se trošku rozdělal s tím znamorováním a jako... Sice. No, a je to tady, kacíři, 19%. So who is the blasphemer? Yet. Who is to stand trial? Seigneur. So who is the blasphemer? Yet. Mon roi. No, aspoň jeden. Řádně německých rytířů Polsko, výborně. Anglie, Byzantská říše. Orders, seigneur. An honor, lord, but why me? Mon roi. Sakra práce. Kolik on tady těch jednotek? Orders. Sedm. Seigneur. Seigneur. No? Mon roi. Jdeme na to. Mon roi. Seigneur. Jdeme na to. Joining forces, seigneur. Katapult tam nejde, což je škoda. Tak, jedna, dva, tři, čtyři, jedna, dva, měl stačit. Na Rostock. Seigneur. Oui, we shall slaughter them. Aha.
to nemůžu. Marching. Continuing tomorrow. To pytle. Tak příštím tahu, no. A to se bych potřeboval teď sundat. Orders? By your will, seigneur. No nic, necháme to takhle bejt. Tři tahy a budu moc přecvičit si tady ty jednotky na toho plátnaře. A... No, Praha. Nic moc teda. Magdeburg. Všechno tady je. To je dobrý. Další tah. Co nám přinese další tah. A tady bych to nejspíš toto video ukončil, opět už je celkem dlouhé a hnedka se vrhnu na natáčení dalšího. Nevím, kolik mám ještě místa na disku, takže to musím zkontrolovat. Nerad bych natáčel a neměl místo na disku. Takže... Můžete se těšit opět z Českého království, takže budu to tak nějak střídat Empire, Český království. Mě strašně moc chytil i Attila, takže je dost... Bych se rád navrátil i k Attilovi, že ten je fakt výborný. Dobytí Jeruzalema, fuj, to mi málem utrhlo uši. A je. A je. To nevidím. Vůbec rád, tohle z toho. Oui, seigneur. As you wish. Moment, kolik mám tady? Dva. Mon roi. Oui, mám pouze místo pro jednoho. Mám tady... Takže tady to zruším. Ordered. Oui. To Dánsko bude, tento dáv Dánsko chce proti mě jít, takže nic, to všech to uvidíte v dalším díle, takže teď se prozatím s vámi loučím, mějte se a zatím zdarec.